Dobrý den, já vás vítám u tohle krátkého videa a v tomhle videu si ukážeme, jak je možné si stáhnout do počítače zhruba 25 textur od společnosti Eggr. Jak si můžete všimnout, nacházíme se na stránce online SketchUp materiály, nebo tady také vidíme ten samotný odkaz. A co se týče těch textur, tak jak vidíte, tak jsem jim vlastně nachystal je od společnosti Eggr a Eggr je v podstatě takový velký hráč, co se týče dřevotřískových desek. To znamená, co se týče nábytku anebo nějakých dalších produktů ohledně stavebnictví. Nicméně, když si jdeme tady kousek níž, srolujeme, tak tady je v podstatě video, kde tyhle textury tak nějak představují, jak je používat ve SketchUpu. A pokud se rozhodneme si je stáhnout, což teda doporučuji, abyste si to vyzkoušeli, tak tady na té pravé straně je takový jednoduchý formulář, kde nejprve zadáme jméno a jako další bod je e-mail. Ten e-mail je důležitý, protože do něho nám potom přijde samotný odkaz pro stažení těch textur. Takže, jak můžeme vidět, já už mám zadáno jak jméno, tak i e-mail a klikám tady na tohle tlačítko. Chviličku počkám, až se ten web znovu načte. A jak můžeme si všimnout, tak vše je vlastně v pořádku, protože jsme se dostali na děkovnou stránku. A následně stačí se jenom překliknout do naší e-mailové schránky, kde dostaneme takovýhle automatický e-mail, kde, jak vidíte, tak nejprve dostaneme ještě jednou poděkování a tady ten první bod je ten důležitý, protože zde je samotný odkaz pro stažení, takže na to klikneme a budeme vyzváni pro nebo ke stažení těch samotných textur. Musíme chvíličku počkat a můžeme si to při tom stahování, je to úplně jedno, kam si to stáhneme do toho počítače, jestli do složky pro stažení, to znamená do download anebo někam jinam. Já doporučuji si to následně umístit někam do nějaké univerzální složky, například třeba textury. A z téhle složky si to potom přivedeme do toho SketchUpu a ukážeme si jak. A zde je ještě takové jednoduché nebo video, jak si to nainstalovat, což je vlastně tohle video. A tady níže ještě je odkaz, kde si můžeme tu kolekci, kompletní kolekci od Eggr zakoupit. Takže v podstatě v tuhle chvíli máme staženo, takže já se tady přepnu, protože jsem si to samozřejmě už nachystal, abych to video, tohle video trošku urychlil. A jak si můžeme všimnout, tak už tady je vlastně ta samotná kolekce. A jak si můžete všimnout, tak já jsem si tady udělal v podstatě experiment jako pokus a tady mám ty samotné textury. A od téhle složky textury si to přivedeme do SketchUpu, ale ještě jako první si to musíme rozzipovat, protože můžeme si všimnout, je tady taková ikona zipu. Bych chtěl říct, že já vlastně používám Total Commander jako takový správce souborů a tenhle program si můžete určitě stáhnout libovolně na internetu, třeba na Slunečnici nebo podobně, nebo stačí zadat do Google Total Commander a určitě vám vyskočí spousta odkazů, kde si to stáhnout. A je to z toho důvodu, já ho mám oblíbený a ještě se v tom krásně dá rozbalovat ty zazipované soubory. Takže stačí takhle na to kliknout. A protože tady na té druhé straně si můžete všimnout, že jsem úplně na té stejné cestě, tak já to jenom třeba takhle stačí přesunout a dáme rozzipovat. A v podstatě to je to důležité, že teď už to máme rozzipovaný a tuhle složku přivedeme do SketchUpu. Tahle nám nepůjde s tím zipem, musíme to nejprve rozzipovat, takže tuhle přivedeme do SketchUpu. A teď se pojďme podívat, jak to vlastně udělat. Já to ukážu pro verzi 2020, ale je to úplně jedno, jestli budete mít SketchUp třeba 2019, nebo 2017, nebo 2016. Všude to funguje úplně obdobně. V podstatě si musíme zobrazit tady tu paletku materiály. Já ji na schvál dám pryč a ukážeme si, jak ji vlastně zobrazit, pokud tu nemáme.
Takže jdeme do window, tady máme default tray a tady si zaškrkneme materiály. A pokud to říkám správně, tak se tady objeví. Pokud by se to náhodou v tom SketchUpu trošku změnilo, tak musíte to tady prostě to menu trošku projet a určitě to tady najdete. Ale v té verzi 2020 je to window, default tray a tady stačí rozkliknout materiály. Nicméně, máme zobrazeno a teďka už se podíváme na to samotné přivedení. Nemusíme, nebo ještě bych chtěl říct, že máme dvě možnosti. Buď to tady tímhle postupem, který si teďka ukážeme, anebo ještě je možnost, že to nakopírujeme přímo tyhle textury, co jsem tady rozipoval, tak do složky Materials. To si ale nebudeme tady v tomhle videu ukazovat, mluvím v tom v jiných videích, takže pojďme tou jednodušší cestou si to ukázat, jak to udělat. Takže pojďme na to. Jak už bylo několikrát řečeno, zde je záložka Materials a tady, jak je ta šipka doprava, kliknu a dáme přidat, jako kdyby kolekci, oblíbenou kolekci. Takže klikáme na to, následně se nám zobrazí zase průvodce a tady dokonce vidíme, že se nám to automaticky zobrazuje ve složce materiály. Takže o téhle jsem mluvil, že semka, kdybychom to vlastně nakopírovali, tak už to tady bude. Ale my jsme si zvolili úplně jinou cestu, dokonce tady vidím experiment, tady mám uloženou. Ale jinak by to bylo, že bych si to tady proklikal přes, vím, že to mám na Dčku, vím, že je to tady experiment a tady mám textury. A tohle je ta složka a vidíte, že tady ta zazipovaná není vidět, i když fyzicky tam je tady na téhle cestě. Ale SketchUpu nedokáží zobrazit, takže klikneme a dáme vybrat složku. A najednou už tady vidíme tu naši přivedenou materiály zdarma. A zde je těch 25 textur, které můžeme používat pro SketchUp. A no, protože jsme to přivedli tady přes ten favorit, přes to oblíbený, přes tu oblíbenou kolekci. Takže já myslím, že se vám to určitě tady pomocí tohohle videa povede a přeji vám, ať si tady ty textury vyzkoušíte a ať se vám vlastně líbí ta práce s těmahle texturama.